jdem se podívat teda, no. Pičo, to má přeložený asi nějakým automatickým překládačem, ne? Pičo, já tohle nemám rád, hochu. Сейчас мимо моей головы пролетел. Твою мать. Слушай, сидя прдел, не? Как твоя матка, то сидя прдел. Зачем? Зачем ты это сделал? Chat. To nevím, jestli se mě chce čekovat. Hele, ještě jednou moc krám děkuju za ten donate hype, to jste fakt nemuseli lidi a fakt si toho vážím. Nevím, já jsem skeptický tady s tím, jako. No často говоря, когда мной может выйти кто-нибудь на связь. No, vzadu ten se pohl. Dajte znak. Jestli nevím, jako... Nebudu jíst. Uvidíme. Zdřič. Blin. Mně кажется, to si nech projdu. Zde se vůbec nic není. No. Čurt. Já nevím, no. Uvidíme, já nevím. Já nedumu, že to mě to mohlo. Hele, já nevím. Já na jednu stranu fakt jako v těchto věcech zajímalo mě to dřív, když jsem byl kido a jim. A říkám si ale, že tyhle, kdyby to fakt někdo natočil jako fakt, jako kurva. Hele, ani, a sorry, já nechci, aby se mi něco takového stalo, je pro mě těžký to říká. Kdyby někdo takový zažil něco, a řekl mi můj kamarád nějaký, který ho znám celý život, a řekl mi to, tak to jako věřím tomu, jo. Asi, kdyby někdo, nějaký kamoš, co znám celý život a nemluví o tom normálně a řekl mi, píčo, fakt jsem něco viděl, tak mu to asi věřím, jo. To je myšlený vážně, no. Týpek má potom prostě u demonský útok, si chtěl vzít mou duši. Ale já fakt mám problém už věřit prostě na netu, co je pravda. A pak je valba, jo. Co kdyby to byla pravda, nebudem tomu věřit, protože je to na netu. Víš, jak to myslím, ne? Přivídice. Víš co, může najít nějaký prostor. Tam to nějak připraví. Nikdožka. To budu mať. Uvidíme. Smotrite. Na tej zvězdě. Krest. Mě obmanuli s tím místem. Либо... То, что было здесь, просто-напросто ушло. Друзья, скорее всего, в этом доме никого нет. Я сейчас расстелю где-нибудь кровать. Ты встань, давай. И лягу спать. Признава, что это награно, йо. Так, пичо, так, что это? Не так на отмушку, йо. Z toho mi není dobře. Je jedno video na YouTube a to vám nepustím, ani nevím, jak už se jmenuje. A pokud to někdo ví a budete to chtít vědět, tak ať vám to řekne on. Je jedno reálný video na YouTube, ze kterého jsem se pochcal. A o kterým si jako o jediným, co jsem si takhle videí viděl, si myslím, že je pravda. Na 80-90%. A z toho videa mi bylo tak na piču, že to nechci vidět už. Už jsem to říkal. Říkal, a co jako? Říkám znova, to se jako... Ne z jeskyně. Jak šli ty týpci do takového domu, ten jeden se natvrdo zeblil. Tam, ten, kdo se natvrdo zeblil, ten týpek, potom začali neskutečně řvát, utekli, a ten jeden týpek, který mu se to stalo, o tom nechce mluvit, nikdy o tom nenatočili další video. A když jsem to viděl, tak to mi fakt reálně přišlo, jako opravdu jako v nepořádku. Zajímavý je, že ve všech hororech a ve všech jako seriálech, nebo tak, jako když víš, že mluví o duchách, démonech a to moc nemám rád, bojím toho,
tak říkají, že když to někdo uslí, když je poblíž démon nebo něco, tak to smrdí prý jak hniloba. Zhnilý maso, prostě hniloba. Bylo to, vole, v seriálu, jo, já nevím, ale asi je to nějaká pověra, že když je blízko nebo démon nebo něco, tak cítíš hnilobu, hrozně to smrdí. Já jsem to slyšel teda v seriálu Lovci duchů, ale fakt jsem to slyšel. No a to jsme si pustili, to když prdíte, tak jasný, chápu, ale ne, opravdu je to jako cítit, jako síra asi smrdí, nebo já nevím, jako, to je jedno. A oni v tom videu řeknou, že je tam strašný smrad, fakt to jakoby neupozorněj, ale on jde, a když máme zlé, hoši, když se vám bylo někdy zlé, jako na zvratek, jakože se vám chtělo blejt, tak víte, že vaše tělo začne hrozně jako slinit. Jakoby flušeš prvně, než se poblíješ. Než se poblíješ, tak flušeš, máš hrozně slin, je ti na grcku, vole, je ti zlé a máš hrozně slin a musíš si odplivnout. A oni jdou a to fakt ani na to neupozorně, já jsem si toho jako všiml. A on řekl, že to je tam je strašný smrad, že se asi poblije. A teď jdou s tím kamerou a tam slyšíš, jak fakt sliní ten týpek a musí si odplivnout. Musí prostě, že mu je fakt úplně na grcku, že mu je fakt na blití. A oni utečou pryč a ten John, to je Exploring Satanic House, John Attacked by Something, jak oni utečou pryč a říkají, že John se k tomu nikdy nevyjádří, nikdy neřekne, co tam viděl. A je to jediný video, co z toho prostě vydali. Jo. A neříkám, že je real, ale když jsem to viděl, tak fakt mi nepřišlo OK. Fakt mi nepřišlo jako OK, ať už tam bylo cokoliv, ty vole, tak tohle mi nepřijde v pohodě. Tohle video je jedno z nejvíc real videí, no. Má jenom 1000 dislikeů, já miluju to, tohle je nejreálnější video, který jsem viděl. A pokud je to fake, tak jste všichni strašně dobří herci. Tady říkají, in my opinion, jako můj názor je takový, že to není fake, protože se normálně doopravdy pozvracel ten týpek. Samozřejmě, mohl si dát prsty do krku, cokoliv. Teď tady říká, no, tak tohle je jediný, jako reálný, autentický, duchovní, paranormální video. Jako na mě tohle působilo taky hrozně zvláštně. Hell yes. Jako moc lidí to tady fakt nespochybňuje. Pustím vám to, hoši, dělám to čistě pro vás, pomodleme se, já nevěřím Boha, ale nikomu se nic nestane, raz, dva, tři, jo. Pustím to pro vás, ale hele, mně se to fakt nelíbilo, to video mi fakt přišlo nějakým způsobem hrozně... Nevím, já věřím, že 99% videí je fake. Ale zase... I'm Tim, me and two of my friends, we're gonna go see a house that we've been hearing about for the past year. Ghostbusters! Oh yeah. And it's in... Je to fakt takový, dělaj si z toho prdel, jdou to tam natočit, no a pak se fakt pojebou, no. And we're about there like 15 minutes, 20 minutes, and we're gonna go see, it's in the back of the woods somewhere, and we're gonna try to find it, and the legend has it that... There are satanic worshippers that go back there and do like all their crazy rituals and stuff. Že k tomu domu se pojí vlastně jako legendy toho, že tam byli nějaký satanic worshippers, jakože uznávači satana, dělali tam nějaký rituály a tak. Stuff. And we're gonna see if we can find it. And this is my friend Ben. Benny B. Jonato. Kde je John? And this is John. No, John. Yo, what's up? And yeah, we're gonna see if we can find it, and we're headed there right now, so I'll see you guys in a little bit. All right, we are at a pit stop now, because... Hele, moc nic tam toho fakt není, jako, já to taky nemám rád, pouštím ho pro vás, aby jsme si o tom promluvili, doufám, že se nám všechny tyto negativní energie vyhnou, jo. Ben got lost on us, and... A přetočím. Got the fire, baby. A pit stop. Squeaky door. Víš co, normálně točej vlog, fakt jako, že jo, ono to video bude starý, takže dřív to valilo jinak, ale tady to, co k tomu napsali, je teda, před pár lety jsme se byli podívat na ten dům, nikdo z nás si stále není zcela jistý, co se stalo. John stále odmítá mluvit o své zkušenosti napadením a stále se rozčiluje, když se ho na to zeptají. Dodnes nemáme ponětí, co přesně tam bylo a stále nám běhá mráz po zádech, když se na toto video díváme. Děkuji, buďte v bezpečí, Tim, Ben a John. To je všechno. To je všechno, co k tomu prostě je, k tomu videu. Think there's ticks in here?
Pretty Leveret, děkuji za novej sabík a Senpai Fedy, hodil 50 Kč, zavíčko Kájo, přemysl tím příjemné večer, co mám na vínečko. Zavíčko Kájo, přemysl tím příjemné večer, co mám na vínečko. Děkuji Senpai, zajímí tebe i přítelkyni, děkuji. Není tam vizuální hnus, právě že to není jako, že byste tam něco viděli. Slyšíte, jak řekne, že tam je smrad, začne plivat, no je to hodně tma, že jo, kamera. A pak fakt řev, začnou utíkat, pak John, prostě ten John tam zůstane, on tam zůstane nějakou dobu, oni utečou totiž. Oni se leknou, utečou a ten John přijde až potom. Máte baterky. Well, we got a long trail to walk here, so we will see you guys in a little bit. Je to takový prostě, vypadá to fakt autenticky, no. Já bych tam nešel ani piču. Vyšel. Hele, jdou tam v noci, protože prostě, vole, je to pro ně prdel, víš, co jsi to viděl, jak si dělal srandu a Ghostbusters, vole, a má z toho prdel prostě. Taky jsme si jako hráli takhle, že jsou někde duchové a smáli jsme se, jo, ale pak se přestanou smát docela. Že to myslíš dobře, přitahuješ si problémy a nám taky. V tom případě si na sebe přitáhlo problémy 1 300 000 lidí. Musíte jenom vědět, že se díváme jenom na video, nepřijímám žádné negativní energie z tohoto videa, jenom se na to podíváme. A pokud vás to nezajímá, děsí, tak to vypněte, pouštím to pro vás. Myšlenky jsou silné, já vím, tak si to nesmíte připouštět. Mr. Confidence over there. Dude, it's open, let's go. Hell yes. Smějou se, že jo, jako. Co tam bylo? Víš co, ani to nenatáčí nějak, že by, víš, jako musí být to tak jako autenticky, že tam fakt jsou, fakt se chcou podívat, co tam je i do píče. Co normálně mě buší z toho, mě z toho buší. Ahoj Faty, určitě se někdy koukni na YouTube kanál Šíjí, myslím znám, si, znám, že by mám tě ho strašně rád. Zajímat. Má tam například průzkum Pripyaty, průzkumy různých starých bunkrů a tak dále. Jo, jo. Smety. MDJ, tady MDJ. MDJ, nechceš zkusit nastavit, aby to četlo celý ty donaty. Pítře, děkuji za 15-měsíční resub. Znám Šijej, Smety, viděl jsem úplně všechny videa, dokonce mám u něj Patreona. Chtěl jsem ho podpořit, mám ho hrozně rád, baví mě, baví mě. Wow, wow. Jan, no svíť, vole. Okay, cool. Tak rozsvítte, píči. Lust. Co je lust? Blood lust. Lust je jako chtíč nebo něco takovýho, ne? Anglicky. Touha. Poslední ne? Něco jako chtíč nebo touha. Jako myslím, není to náhodou v Bibli něco jako lust? Look at the door, guys. I see you. John. Oni půjdou dolů do sklepa nebo někam a tam musíš, že začne plivat ten týpek. Víš, jako furt se smějou, nepřijde mi to takový. Možná se snažili o to, aby to bylo autentický, ale... Co mi se to normálně nechce sledovat, chat. A když už jsem vám to pustil. I don't know,
trying to freak me out. Dude, your glass probably just kids tagging. Sorry. You getting fit, scared about some graffiti, man? Víš to, ani jako nepřečte toho prostě, kdyby to nafejkovali nebo něco, tak se tam zastaví a čte jako a wow, wow, víš co, oni se tam prostě fakt jenom procházej. Wow. Víš co, dívej, vůbec jako se nepozastaví nad tím. Píšme, z toho má buš srdce, ty vole. Ok, let's keep going. Slyšíš, jak je ve schíze? Jako hele, herec můžeš být, ale on bude, no čekujte, poslouchejte ty detaily malý. Jakoby ten strach v hlase, uvidíš. Čau, mé buši srdce. John. John, come on, man. Dude, come on. All relaxed, you guys are so tight. John, pičus, vole. No, pičus, vole. Dělej si z toho prdel. Byl to fake, dělal si z toho prdel. Hey, have a little fun. I know. Dude, seriously, cut it out, right? Guys, just be quiet, it's fine. Pičo, tady by mi udělal ho kámoš, tak ho rošlapu. Sound like everything in here is really cool. Just be quiet. Dude. Just stop talking. Hele, John to má v prdeli, jo. Fine, I'm gonna go first the whole time. Hell yes! Pitch out on Pitch. Well, it is a little bit creepy, isn't it? Shh, guys, be quiet. That's nasty. Že by to neudělal v té situaci, myslíš? Ne, prdelko, já to přečtu, já jenom čumíme na tohle. Tak víš, jak nemluvím teď, to. Come on, we gotta go down there. No, tak tam nechoď, seš piča. You're going first, no. Jsem to nechce dívat, ochu. Já si jenom to video pamatuju, jsme se na něj dívali. Já nevím, proč mi z něj nebylo tak dobře, z toho konce. John, you want to go? Yeah, I'll go. That's terrible. Čekuj. Smrad. Vůbec si to nepřekvapilo, tam je smrad jak piča. That smells really bad. What is this? Dude, that smell is so bad. What? Mm-hmm. What? What is that? John, what is that? It's like... Let's go. Let's check this out. Dude, that smells really bad. That is like... Jsi ho plival, to neslyšel. Guys, this smell is terrible. I think I'm... Guys, I'm gonna throw up. Díká, pobleju se. Guys, we need to go. I'm gonna puke. Pobleju se, musíme pryč. Slyšel jste ten flus, hochu. Já vím, vole, můžu to nahrát všechno, ale vím, že když mě bylo zle někdy. Guys, we need to go. I'm gonna puke. Proč se mi teď natvrdo resetli všechny vály na levý obrazovce? Jako hochu, přísahám ti. Stream Elements mě zmizlo, resetlo se. Alert box se mi celý resetl, že je bílej, kámo. Vždycky je zelený. Teď, vole. Já vím, že to je píčovina, jako, ale... What's going on? Hang on. Who's... John? To je ten John.
Slez ze mě. Who is it? Hey, já se tomu neskryju, fuck ne. Where are we? I don't know. Guys, I'm sorry. It's fine. John. Let's go home. John. Let's go home. Leave me alone. Dude, shut the camera off! Nevím no, tady ten konec takový, Těžko říct no. Jako ta grcka byla tak neskutečně real, že si nejsem úplně jistý. Jako ta grcka byla fakt strašně real. To jak si odplivával, potom ten řev, nevím, je to nahraný, protože s tímhle videem inspiroval. Nevím, těžko říct no, prostě tohle video, ale jako z největší části mi to přišlo real. Z největší části mi přišlo tohle reel. Ten konec, jak se ho ptal, jak byl opřenej, nevím, jestli by to ještě zapl po takovýmhle zkušenosti. Znova, jestli by to potom uploadl, aby to chtěl ukázat lidem, asi to jo. Někdo se poblije i ze smradu hoven. No jasný, někdo to nemusí ustát jakýkoliv smrad, takže je otázka, jak moc to smrdělo nebo co, ale slyšeli to všichni. A nevím, těžko říct, no. Nebo je to video, kterého mi nebylo dobře, no, trochu. Nevím. Nikde jako, fakt se k tomu nikdy nevyjádřil, tohle je všechno, co k tomu vydali. A nazdar, no. Těžko říct. Tak tohle je jako video, který si jako pamatuju, no, že jako to mě přišlo takový zvláštní. Takový zvláštní. Pretty Leveret, děkuju za ten sabíček. Senpai Ferry, děkuju za 50 Kč. Sabíčko Kájo, přeji přítelkyni příjemný večer, něco mám na vínečko. Již moc krát vám děkuju ještě jednou, zdravím tebe i přítelkyni. Jako reálně, já jsem jako, mě tohle zajímalo dřív, jo. Mě tohle dřív zajímalo. Když jsem jako vyrůstal, jsem měl rád horory, to tajemno. Neříkám, že ani teď nemám rád někdy tu atmosféru toho. Že si pustím někdy na podzim nebo tak nějaký film, seriál, horor. Máme rádi tu atmosféru, trošku se bát a zajímá nás to tajemno. Ale čím jsem starší, tím si říkám, co kdyby, nechci. Já věřím na energie, jo, jako neříkám, že věřím nutně na Boha, přímo jako Boha jedno, ale ne. Věřím jako energie, vesmír jako a tak, věřím, v to věřím, negativní, pozitivně, věřím tomu. Takže tyhle věci mě přijdou jako negativní, taková energie, nemusíte mě brát jako nějakýho věštce, vole, nebo nějakýho týpka, co tady promuje, pičo, anděli nebo něco, ale věřím v energie, věřím ve vesmír, věřím, že jsme s energií, věřím, že vesmír je s energií, věřím, že to má spoustu tohle jako, ano, elektrickou tepelnou, chápu, já věřím na nějaký jako energie, které nám úplně nejsou jasný ještě, věřím v to, ale zároveň právě mě tyhle věci už tolik nezajímají z toho důvodu, protože jsem z toho posraný. Zároveň nevím, čemu mám věřit. Pak by mě zajímalo jako zkušenosti lidí, jestli jste opravdu, kolikrát prostě psali lidi na Reddit nebo někam, že něco viděli, že něco slyšeli. Kdyby mi to řekl kamarád, který ho znám celý život, tak bych mu věřil. Ale říkám si, že kdyby něco takového kurva bylo, tak hele, třeba, jako když se nad tím zamyslíte hloubšo, třeba nemáme technologii na toto zaznamenat. Třeba prostě ne, třeba mají v piči nějakou kameru, třeba mají v piči nějakou termokameru, nějaký tady ty bytosti, vole, víš, třeba na to nemáme prostě fakt technologii zatím, fakt třeba ne, ale nevím prostě o někom, že by mě fakt někdo jako kamarád, který ho znám třeba 20, vole, let, nebo tak, že by mi řekl, hele, fakt jsem něco viděl, fakt jsem něco slyšel a že bych se nad ním fakt zamyslel. A řekl si, ty pičohochu, od něj bych nikdy nic takového nečekal, ty vole, on asi fakt něco musel vidět, nebo něco musel slyšet. Jo, že si říkám, že je tolik jako věcí po světě, že by někdo už s nějakým důkazem snad došel, jako. Ale zase, nechci zažít, já bych to třeba zažít nechtěl, já to zažít nechci, kámo, protože mě by to nikdo nevěřil, Mě by řekli, že jsem blázen, že mě mrdlo z počítače, že jsem dřív hulil trávu, anebo že beru antidepresiva, že jsem se zbláznil, že jsem měl úzkosti, že to mám z těch videoher.
Takže já bych to reálně nechtěl zažít, protože by mě to nikdo nevěřil. A ten pocit, pokud bych fakt něco viděl, kámo, a nikdo by mě to nevěřil, tak by mě asi mrdlo. A potom mě zase napadlo, že může být spoustu lidí v psychiatrických léčebnách, kteří opravdu něco viděli, ale pro nás je nejjednodušší je dát do psychiatrické léčebny. Ten týpek bude opakovat, vole, že něco viděl, že něco slyšel, že něco zažil, a no, tak ho, vole, mrdnou do psychiatrické léčebny a nazdar, daj mu léky a co, už ho nikdo nebude brát prostě vážně, huhu. Takže to je v piči, no. Že v dnešní době, kdy už jsou lepší kamery, lepší, vole, bude to čím dál horší poznat na internetu realitu, protože deepfake, normálně ti změní obličej, ty vole, změní ti hlas, všechno udělají před green screenem, cokoliv, fakt to nepoznáš, takže to bude horší a horší opravdu, vole, uvěřit nějakému záznamu, který by mohl dokázat nějakou věc, no. Smety, jinak děkuji za 150 korun, ahoj Fety, určitě se někdy mrkni na YouTube kanál Šijej. Myslím, že by tě to mohlo zajímat, má tam všechno průzkum Pripyati, průzkumy různých starých bunkrů a tady všechno na vlastní pěst, po cestě si vaří a tak dále, moc zajímavé na koukání. Ještě jednou díky Smety, trefil ses dobře, mám Šije je hrozně rád. Pokud bys měl už Šije z celého zkouklýho, tak se koukni na Bad Cat, to je ten jeho kamarád, který s ním byl v Černobylu. Technologie právě jako míň věříš těm věcem. Filo, ahoj chlapáku, tak co, kdy mi doděláš celý rukáv, ty vole, já jsem připravený, já jsem kámo ready. Teď když jsem se nad tím zamyslel, tak to chci, takže do píči, navrhni to a já přifrčím. Dodělej mě takhle celý rukávek, tady nějaký valby, tady mi dej UFO, tady nějaký abstrakce, jsem ready. Udělej mi celý rukáv, Filo. Navrhni to, já vím, že toho máš hodně, kámo, máš si dvem materiál a přijeď sem, no, zandej to tady na streamu, píčo. Tady nemáš ty věci, ale tady bychom si jako špatně sedli, ale klidně mě, hochu, připrav to, Filo, já jsem fakt připravený, ready, udělej mě celý tady do podsaď rukávek. To bude barev, pičo. Děkuji ti za 5 sabíčků. Prdelko, děkuji těch 50 bitů. Prdelo, vlastně jsem říkal, ti budu říkat, anále. Počkej, co psala? Já jsem dělal, aha, to ona to psala předtím, tak jsem píča. Dobrý večer, Kájo. Ahoj, prdilo, sotičko, děkuju za...